Vzkří Unis. Teď můžeš rozšířit svou fantazii. Tvoření z Unis se stává 30x větší. S obřími balónky zábava nikdy nekončí. Můžeš je nafukovat znovu a znovu. To je štěně a ptáček. A co je tohle? Vem všechny své nápady a udělej je obří. Obr Unis s obřími balónky vám přináší Kobi.